strašná asociální vláda nám přinesla také něco pozitivního. Ona nás teprve teď učí, co to znamená být plnohodnotným občanem. Že to není jít jednou za 4 roky k volbám a hodit tam lístek, nejlépe ODS nebo TOP 09, abyste nebyli považováni za socky anebo lůzu. Učí nás, co to je být občan. Umět vyjadřovat svůj názor, umět vyjádřit protest. A my zjišťujeme, že budeme mít jenom to, co si dokážeme vybojovat. A zjišťujeme a učíme se, že je potřeba umět se prát za svá práva a že nesmíme podlehnout pasivitě a rezignaci. Právě pasivita a rezignace, která se jak mor šíří naší společností, to je přesně to, co vyhovuje téhle vládě. To, že si zanadáváme někde v koutku, ale jinak veřejně se nevyjádříme. Je potřeba umět u nás sebe samých, a to už vy jste dokázali, ale u ostatních umět tuto pasivitu a rezignaci překonat, překonávat ji každý den a ukazovat, že máme alternativy a že máme odvahu se za ně postavit. Je potřeba participovat a účastnit se aktivně politického života. A ještě jednu věc bychom se měli naučit. Toto, co nám tahle vláda de facto nás učí se zpožděním, bychom neměli zapomenout ani poté, kdyby se k moci dostala nějaká jiná vláda. Neměli bychom nikdy spoléhat na volené elity, ale především sami na sebe, na svou aktivitu, na svou každodenní participaci. Protože tahle země je naše a my ji nemůžeme jen tak někomu svěřit. Nikdo tuhle práci za nás neudělá, je to na nás všech. Díky, že jste sem přišli. My jsme ti, na které jsme čekali. Díky. Děkujeme Iloně Švihlíkové.